Peníze. Peníze. Viď? Do prachy, no. Slimta. Nejdu. A ty? Hele, já se ale přemýšlím, že z té mojí mailovky, asi ty některý potom, až budu mít chvíli více času, že bych si některé maily uložila. Mě tam docela jako vadí, že tam jsou, protože když se tam přihlásím, tak tím tam naběhnou, že jo. A teď jako musím čučet, jestli tam mám nějaký nový nebo nemám. Tam teda napíšou. Ale to jako vyčistit to, no. Vymazat. Některý bych vymazala, některý takový, který jsou vtipný, bych to tam asi nechala, víš. Nejdu, co to dělají zase, šmrdli boys.